Takže my jsme přijeli do našeho, do naší části Helsinek, která se nějak jmenuje Vantaa. Da, Vantaa. Tápoli Kaupunki. A oblast, čtvrť nebo region si tady můžete teďko přečíst. Uh-huh. Já to nepřečtu teda jako... Tápoli Kaupunki. Světit. Tak. Plus 12. Plus 12. To nevěřit. My nevěřím. My nevěříme, že je plus 12 stupňů. 28. Marta. 28. března 2016. Předpokládané ukončení pobytu zde bude konec tohohle měsíce. Tady je jméno tvojí firmy na tom Skypeu. Skypeu. Skype. Už se to zamíchalo. Mozky zamíchané, pojedno. Tak, už se blížíme k domům, kde bydlí Leňa. Ještě chvíli teda bydlí. Máme ten dům vyprostřed, co byl? Půjstola. Tak se jmenuje metro. Ne metro, električka. Električka teda, no. Tramvaj. Ne tramvaj. Tak poest. No, takže vlak, poest, elektrický vlak. Který okolo города ходит, недалеко, а тут близко. A tamhle ten dům to je. Tady je naše parkoviště. No naše. Já nevím, jak to mám říct. Arrenduje. Rent. Úplně hladká silnice, rovná bez dír. Cesta, tydyn, tydyn. A tady bydlíme. Nebo bydlíme. Tadyhle má Léňa balkon a tady je kuchyň. Co pokazal? Jo, já pokazal. Všechno jsem ukázal, a ještě Léňu jsem neukázal. Ne. Tak. Sluníčko, to je nenormální. Tady a slunce. Nepravda. Slunce bylo tu mnoho, tak že chladno bylo. A šas? Tak. Tady jsou ty parkovací místa. Počkej, já si teda musím... A na nich jsou ty za... nabíjecí. Kde si můžu dát auto připnout. V Finlandii pod motorem je speciální agregát, který greje mašinu. Pod, ve Finsku, ve finských autech bývá v motoru ze spoda zasunutá tent, taková spirála, která ohřívá. Asi, má asi 200 nebo 170 až 200 W. Tak, jsme tady přijeli. Dneska je pondělí, velikonoční teda. A zítra ráno jedu do práce. Ale ne taky samozřejmě, no.